tenhle okruh je stále ještě velmi přírodní, to takový terénní Formule 1 z roku 1997. Tenhle klučina, tak jak ho můžeme pamatovat, když začínal ve 14 letech s automobilovými závody, tak dnes startuje ve vytrvalostních závodech s prototypem Loa společně se Stefanem Youngem, no a startoval také společně s Alexem Youngem v letošní 24-hodinovce v Le Mans. A nejrychlejším